Celkem 3 miliony korun poputují z krajského rozpočtu do Jihomoravského a Ústeckého kraje, 2,5 milionu na Hodonínsko a Břeclavsko, 500 000 k severní hranici západních Čech do obcí Blatno, Stebno a Petrohrad. Pomoc jednomyslně odsouhlasili 7. července krajští zastupitelé. Peníze utratí obce na obnovu míst, která poničilo tornádo a bouře v druhé polovině června. Je nesmírně důležité, aby Jihomoravský kraj věděl a i Ústecký kraj věděl, že v tom nejsou sami a že jsme schopni si vzájemně v rámci krajů pomoci. Jsem velice ráda, že peníze jsme dali právě krajům, aby oni rozhodli o tom, do jakých oblastí tyto finanční prostředky půjdou, to znamená, kde jsou na tom nejhůř a jak je tedy využijí. Kromě finanční pomoci kraj nabízí maminkám s dětmi z postižených oblastí odpočinek na Šumavě. Jsem také velice ráda, že se nám podařilo vyblokovat některá místa v našem zařízení, takzvaná Malá Paříž na Šumavě v Železné Rudě, kam jsme nabídli možnost pobytu pro maminky s dětmi. Teď čekáme, až se objeví zájemci, aby si u nás mohli užít hezkou dovolenou.